Čau lidi, já jsem Řezák, dneska si natočíme pitvu GPS navigace Garmin Navi, která byla funkční do chvíle, kterou samozřejmě můžete moc dobře vidět v minulých videích. Zbývá nám už jenom pitva po brutální destrukci, takže tohle je klasická navigace, zastaralý model od společnosti Garmin, která je běžně i kvalitnější než nějaký třeba značky, něco jako Sony, ale bohužel jedná se o starší model. Ze zádu vidíme ne micro USB, ale mini USB, ještě zastaralá varianta micro USBčka, teď se používá USB-Cčko. Tady z té strany můžeme vidět port na SD kartu, je to klasická ta větší SD karta, ta, která třeba se dává do notebooku, vidíme tady 4 GB. Teď vidíme dotykový panel, který je ještě rezistivní, je to ta další verze rezistivního dotykového panelu, někdy jsou jenom folie a tady je kombinace folie a skla, který samozřejmě to nevydrželo. Tak si jdeme otevřít. Tak jsme si otevřeli GPS navigaci, ze spoda to držely dva šroubky, jinak se cvakaný plasty, zde vidíme baterii, na kterou se podíváme, zde vidíme základní desku, tady to je odstínění chipsetu a procesoru, když ho takhle odstraníme, tak vidíme, že je kovový, to je, aby navigace nic nerušilo a aby navigace nic nerušila. Zde vidíme hlavní paměťový čip. Tenhle paměťový čip slouží pro interní paměť, nějaký ty mapy a tak dále. Zde vidíme procesor, je to procesor od Garminu, takže Garmin si tenhle procesor vyrobila sama. Zde vidíme moduly, které se starají o zpracování signálu, GPS signálu a za základní desku ještě přijímač GPS signálu, na který se podíváme. A zde vidíme čip, který je, co je RAM. Bohužel já nevím, kolik to je, tady z toho se to jen tak člověk nedozví, ale určitě je to zase nějaká jejich verze, takže to rozhodně není nějak extra, prostě to, co si Garmin sám navrhl do těchto přístrojů. Tak, zde jsme si odmontovali dotykový panel, vidíme tady ty střepy, který to byla ta část skleněná, která se rozsypala. A zde vidíme LCD display, taky prasklý, propojený standardním konektorem, ještě trochu tlustší, protože tady ještě nebylo dokonale vyřešený to podsvícení. LCD display jsme si pitvali úplně asi několikrát, ani nevzpomínám kolikrát, aspoň pětkrát v mobilech a tak dále, takže moc dobře víme, co tam je, takže si to pitvat nemusíme. Tak, teď jdeme na samotnou část se základní deskou a s baterií. Zde vidíme konektor, kterým byl display propojený. Tenhle konektor je klasický plochej, tady na takovou. Tak, odšroubovali jsme si 4 šroubky, vidíme tady po těch stranách, které držely základní desku, tak se jdeme dál podívat na základní desku a samozřejmě tady vidíme i baterii. Pokud odendáme základní desku a baterii, zde vidíme reproduktor, který je docela hlasitý, opravdu žádný extra kravál z toho se neozývá, ale je mnohem hlasitější než normální reproduktor v telefonu. Zde vidíme GPS přijímač, tenhle velký čtverec je GPS přijímač, který přijímá GPS signál. Je samozřejmě větší, než máme my v mobilu třeba pro lepší přijímání signálu, protože GPS to potřebuje mít mnohem lepší, mnohem líp zařízení než mobil. Omlouvám se, že mluvím koktavě, opravdu neumím dobře mluvit, takže to když můžete vypnout, když tak. Tady máme port pro mini USB, který se staralo o napájení a taky to šlo i připojit k počítači. Zde je připojená baterka normálním klasickým konektorem, takže to tam není jen tak přivařený, takže tu baterku může vyměnit každý, kdo to umí aspoň trochu pořádně rozebrat. Teď vidíme tu baterii, ta baterie má 3,7 V, což je klasika, má nějakých 4,63 Wh, což celkem jde, ale moc dobře víme, že tyhle baterie moc nejsou nějak extra kvalitní, co se týče výdrže. Má to nějakých 1025 mAh, takže rozhodně tohle není nic extra kvalitního, takže je to normální baterie. V GPS navigacích nejsou nějak extra kvalitní baterie, protože ty GPSky hlavně se používají napětí z toho automobilu, normálně do zásuvky, do zapalování, takže je to celkem pochopitelný, to mají ty dražší GPSky, tohle nebyla zas tak drahá GPS. Zde vidíme zadní kryt, na kterém není nic zajímavého, je to prostě kus plastu, z čeho se skládá reproduktor, jsem vám taky tisíckrát vysvětloval, tak teď jdeme na tu základní desku. Tak, na zadní straně už to nějak extra nevidíme, vidíme tady ty
Výstupy pro ten reproduktor a vstup pro baterii. Zde vidíme nějaký čárový kód, který značí tu desku. Dále tady je slot na tu SD kartu. Bylo to na klasický, ty větší SD karty, jak se strkají do notebooku, takže to nebylo na microSD karty. Dneska už je to na microSD karty. A další, a tady ta část se stará zase další čipy na zpracování signálu, a tentokrát se starají o příjem samotného signálu. A tady je pak na následným vyšším zpracováním toho signálu. A tady vidíme normální přepínač, kterým se to zapínalo. Jinak nějak extra na tom není. Nic zajímavého na tom není. Je to klasická deska, docela stará, takže opravdu jako není to nic extra zajímavého. Takže se dá říct, že to bylo OK celkem. A to je konec. Vidíme, navigace je rozpitvaná, SD kartu máme tady a to je konec. A tady ještě vidíme ten přijímač, který byl tady na tom odstínění přimontován.